Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je, nebo měl být a má být, poslanec SPD Jiří Kobza. Ovšem, zatím se nám nepodařilo se s ním spojit. Takže já to zkouším teď a uslyšíte sami, jestli to veme. A už to bere. Nebere. Tak jak vidíte a slyšíte vyzvání, byli jsme dohodnuti, takže možná se pan Jiří Kobza trošičku někde zdržel, tak si zatím budeme povídat chvilku sami, já to zase za chvilku zkusím znova. Chtěl bych si s ním povídat o několika věcech. Za prvé teda o tom, jak se staví on a celé SPD k tomu rozhodnutí Google nebo Facebooku, že jim zruší účty, jak tomu Okamurovi, tak Radimu Fialovi a celé SPD. Potom bych se s ním chtěl pobavit o tom hlasování. A už je tady. Tak, konečně jsme se spojili. Slyšíme se? Slyšíme se velmi dobře. Dobrý večer, pane poslanče, já vás zdravím. Já vás zdravím také. Tak v první řadě k aktuální téma. Jak vy vnímáte snahu Google, Facebooku a dalších zrušit účty Radimu Fialovi, Tomio Okamurovi a celé SPD? No tak já to vnímám v první řadě tak, že dochází k zásadnímu porušení článku 2 ústavy, a to svoboda slova. Protože když na jednu stranu my tady máme zaručenou svobodu slova, svobodu projevu a aspoň doufám i svobodu po projevu, tak najednou se objeví nějaký cenzor a začne říkat, jako tohle můžete, tohle nemůžete, tak to se mi dost nelíbí. A navíc ještě ten Facebook je na našem území, vydělává poměrně nehorázné peníze, takže já si myslím, že v momentě, kdy Facebook začíná cenzurovat prostě názory našich lidí, takže by mu měla být odebrána licence na to, aby obchodoval tady, aby prodával reklamu. Ano, ono to je v podstatě. To je můj názor, to není názor nutí, to je můj názor. Jasně, já jsem si taky tak říkal, jak tohle to on dělá běžně a delší dobu, protože to třeba podporuje paní Jourová, která na to vyčlenila 5,1 miliardy korun na to práskání a dokonce na tom Facebooku a vůbec i na různých diskuzích na různých webech, tak tam jsou práskací kolonky, že lidi práskají tady u toho Facebooku. Je to to samé. Pane poslanče, jaký to má vůbec tohleto, že lidi můžou říct, tenhle ten je špatný a oni mu to zablokujou. Jaké to má vůbec opodstatnění v našem právním řádu? Já se omlouvám za určitý zmatek, který teď okolo mě bude, protože my máme mámu v nemocnici a já jsem teď táta máma na plný úvazek, takže se přesně ještě s tímto rozhovorem ještě krmím a starám se prostě o půlročního synka. Takže jako se chci jenom omluvit jako tak nějak paušálně dopředu, kdybych náhodou říkal věci, které nesouvisí s tématem, nebo prostě tady byla určitá míra nějaké zmatenosti, tak je způsobené tady tím, že prostě se musím postarat o spoustu věcí najednou. Jasný. Ale já si myslím, že jsou názory, že Facebook jako soukromá společnost může dělat, co chce, a může prezentovat a uvolňovat názory, které chce. A na druhou stranu my říkáme dobře, to sice může, ale nemůže to dělat na úkor základních svobod, které tady pořád ještě máme. Právě mě se jedná o to, Facebook na jednu stranu byl úžasný právě tím, že dával tu svobodu vlastně projevu, svobodu lidem, kteří byli nějakým způsobem už nějak napřímo cenzurovaní v masmédiích. Takže pořád byla možnost, jak si to poselství nebo ty názory prezentovat a prostě určitá skupina lidí, které to zajímá, si je tam našla. Ale v momentě, kdy
se začínáme dostávat do takového stádia té orwellovské říše 1984, kdy všichni sledují všechny a dostáváme se do stádia předsudečné nenávisti a takových nesmyslů. Mimochodem, my teď začínáme připravovat překladatelský slovník Eurospeaků, aby obyčejní lidi věděli, když uslyší něco z Evropské unie, aby věděli, co to znamená. Jo? Jako třeba nádherný výraz teď použil ministr Heiko Maas, když prohlásil, že když nechceme migranty přijímat, takže musíme být solidární s těma migrantama a že prostě tu solidaritu z nás, na nás vynutí. Jo? Takže ten termín vynucená solidarita, to je asi jedna z největších perel poslední doby. No, to není perla, to je spíš tragédie, protože Evropská unie se chová už v podstatě jako čtvrtá říše. To samozřejmě, a já se taky nestydím a neskrývám svůj názor, že já hluboce věřím v německé předsednictví Evropské unie. Já prostě jsem přesvědčený, že to je ta nejsprávnější cesta, protože myslím si, že pokud to bude pokračovat tímto způsobem, jako naznačil Heiko Maas a bývalý komisař Weber, já si myslím, že ta Evropská unie to nemůže přežít. Tak a teď jsme u otázky, která mě velice zajímá, pane poslanče. Já jsem tady... takže chci říct, že v podstatě mně přijde, že dělají práci za nás, akorát, že to nějakým způsobem napadají z druhé strany. Je prostě ty jejich rostoucí nároky a naprosto nesmyslné názory a požadavky tu Evropskou unii dokáží zničit daleko rychleji, než kdybychom měli podstupovat ten zdlouhavý proces podle článku 50 Lisabonské smlouvy. Tak to jenom jsem chtěl dodat. Tak já na to navážu. Já jsem tady měl v pondělí rozhovor s panem docentem Valenčíkem. Bylo to taky hodně rušený, protože vysílal z veřejného, jako je nadovolené, tak z veřejného prostoru ze Slovenska. Slováci tady schválně dělali brajgl, aby to rušili. Takže on tvrdil, že teď v současné době usilovat o vystoupení z Evropské unie není rozumné, protože on předpokládá, že se začne rozkládat zevnitř, že se bude transformovat, v podstatě, že se tam budou odstraňováni lidé, ty žáby na prameni, a že by Česká republika se v podstatě tím, že by se snažila vystoupit, takže by se připravila zároveň o ovlivňování té nové podoby té Evropské unie. Já osobně si ale myslím, že Evropská unie je tak sešněrovaná, to je moje otázka na vás, že nějaký rozpad i za předsednictví Německa a těch šílenců, jako je Heiko Maas nebo Ursula von der Leyen, tak že oni mají tolik prostředků moci, že oni zkrátka ten rozpad nepřipustí. Nemyslíte si to taky? Jak to vidíte vy? No, já otázku budoucnosti Evropské unie vidím prizmatem vlastně toho, co se děje teď. To znamená, Evropská unie chce zvýšit členské poplatky nejlépe o 100% za členství. Zvyšuje poplatky do všech různých fondů, které už běží. Vedle toho vznikají nové fondy, obrovské sumy. To je ten 4-bilionový fond na zelený úděl, na migraci, 6-bilionový na zelený úděl a 20-bilionový fond na obnovu. Ano, ano, ano. A když to potom vezmu jako určitou syntézu tady toho, včetně naprosto příšerného zadlužení České republiky, které spáchala tato vláda, proti kterému my jsme hlasovali a protestovali, protože například já jsem tam měl k tomu návrhu státního rozpočtu, jsem měl pozměňovací návrh, sice to bylo v hodnotě z těch 500 miliard o 1 miliardu, ale byla to miliarda takzvané zahraniční rozvojové spolupráce, protože mně přišlo až úchylné, že bychom na rozvoj gruzínského včelařství anebo bosenského mlékařství si měli půjčovat. Ano, ano. To jsou ty nesmyslné peníze, ano. A to, rozumíte, ale jsou to nesmyslné peníze, ale my si na to půjčujeme. Rozumíte? A to je na tomto vražení. Ano, ano.
A teďko posčítejte všechno dohromady. A já už jsem to řekl dokonce i v české televizi jednou, že tam zase výjimečně pozvali. Jsem řekl, že Česká, že Evropská unie, že se transformuje na unii dlužníků. Jo? Protože po zkušenostech s Brexitem tak je jasné, že v momentě, kdy ty státy vznikem těchto vznikem na ten recovery fond, na ten fond na obnovu vlastně, že budou vydány evropské dluhopisy, za které budou společně ručit všechny členské státy v té hodnotě těch 20 bilionů. A kdy vlastně Evropská komise bude rozdělovat, komu dá z toho dotaci a komu z toho ne. Tak teď tady máme zase pracovní přestávku s malým synem půlročním. Tak já jsem strašně rád, že i přes tento... Jsem viděl v nějakých hororech, že tam začaly strašit duchové. No. Podívejte se, no. Spadl mi krásný Hoffman, který mám po rodičích tady. No, ale naštěstí se nic nestalo. Ne. Dobře, takže abych se vrátil zpátky. Jde teda o to, že v momentě, kdybychom náhodou chtěli odejít, tak přijdou věřitelé zahraniční banky, Mezinárodní měnový fond, ECB a další a řeknou, pánové, klidně odejděte jako článek 50, článek 50, ale napřed tohle všechno zaplaťte. A teď si uvědomte, že vlastně tady už 30 let není vytvářena žádná rezerva. Veškerá přidaná hodnota, která se tady vytvoří, odchází do zahraničí. Proto se u nás mluví, že jsme stát, že jsme bohatý stát chudých lidí. Jo? To znamená, že vlastně tady za těch 30 let, kdy pořád říkají, jaká je prosperita a jak se všichni máme dobře, ale na konci končíme v deficitu. Jo? Takže pořád to zadlužení, už máme teď dluh, já nevím, 2,5 bilionu korun. No. Za těch 30 let teď do toho naskočí dalšího 0,5 bilionu, plus ještě ty nesmyslné požadavky, který má na nás Evropská unie, který má ty různý fondy další. A nakonec zjistíte, že jsme prostě v dluhové pasti, ze který není možný odejít. Takže tady jde o to, v podstatě, já to vidím naprosto otevřeně tak, že kdo uteče, vyhraje, protože v momentě, kdy tam zůstaneme do té doby, když tahle past sklapne, tak už nemáme šanci dostat se ven. Ano, já to tvrdím taky právě, protože oni to nebude, proto že dělají. Poslední zasne, ale že poslední to celý zaplatí. Jo. Ano, oni to proto dělají, aby v podstatě ty státy zuměle zadlužili tak, aby z tohohle toho svazku, z které z nás tyje šílený peníze, tak aby z toho nikdo nemohl odejít. Právě se poučili s Brexitem. Proto já si myslím, že nehrozí nějaký vnitřní rozpad Evropské unie, to by se museli ty státy zbouřit. A já tam nikoho nevidím, kromě Maďarska. No, fakt je ten, že z V4 je V3, zase na druhou stranu. Proč? Lavírujou s náma Rakušani, lavírujou balkánské státy některé, Srbové a podobně. Dokonce máme i silnou podporu ve Skandinávii. Jo, víte, že praví Finové prohráli o pár setin procenta. Což jsou zřejmě hlasy, které jim stačily zlikvidovat přímo na těch komisích, které nebyly pro ně naladěné. Takže no to není zase tak úplně jednoznačné, že by to mělo dopadnout tak, že celá Evropa prostě nakonec skončí jako otroci Němců. No ale zatím se ty státy proti tomu vůbec nevyhrazují. Jak bylo to jednání, o kterém vím, těch premiérů a představitelů státu právě o tom zadlužení, tak jediný, kdo tam vznesl námitku, tak byl Viktor Orbán. I Poláci dokonce. Viktora Orbána můžeme Maďarům jenom závidět, to jako o tom není diskuze. Ale zeptám já se... Já jsem se ptal pana premiéra dvakrát, v rozmezí asi 14 dní, jakže to je s těma evropskýma dluhopisama. Jak budou obchodovaný, jak budou splácený, jak budou úročený, jaký budou práva majitelů těch dluhopisů. Jestli teda kdo si koupí ten, jestli si ho může koupit úplně každý, ten dluhopis, a tím se de facto stane akcionářem Evropské unie, anebo jestli platí ta teorie, která se ke mně také donesla, ten Sorosův plán, že ty dluhopisy budou splácené dlouhodobě, 30 let budete platit jenom úroky. Ano.
ale ta jistina zůstane pořád, ten dluh zůstane, což je nebezpečnější pojistka pro to, abyste neutekli. Že jo? Přesně tak, ano. A my pořád zůstaneme v té pozici té krávy evropské, která dává mlíko bez toho, že by ji museli krmit. Jo? Protože pořád jako jsme schopni nějakým způsobem tady přežít. Ale současně do toho nastupuje obrovská propaganda, protože si uvědomte, že za těch 30 let těch havlistických slibů, jo, o tom, jak za 10 let dosáhneme prostě německý úrovně a německých mest a takovýhle, jak prostě už není dohromady mezi mladejma nikdo, kdo by byl ochotný říct, helejte, ale oni nás obelali. Teď to dopadlo úplně jinak. My jsme furt na tom stejně blbě. Akorát, že tenkrát jsme vyráběli a teď nevyrábíme, teď tady sloužíme, teď tady montujeme něco, co vyvážíme za vnitrofiremní ceny do Německa a oni to prodávají za plnou cenu zase zpátky do Ruska nebo do Číny, se kterým nám tady neziskovky prostě zabraňujou obchodovat, zabraňujou dělat styky, snaží se to prostě maximálně rozšťourat. Počínaje Novotným přes Vystrčila, Koláře a Hřiba a další prostě aktivisty, kteří se snaží prostě tu zahraniční politiku úplně, jak se to řekne slušně, zničit. Jo? A teďko prostě najednou jako to hospodářství zůstává na holičkách, protože si může vybrat, jestli vyveze v podstatě za otrocký ceny do Německa, nebo vůbec. Jo? Vy jste říkal před chvíli, že z V4 je V3. Samozřejmě pro nás nepřijatelné. Pane poslanče, kdo myslíte, že z té V4 vypad, že hovoříte o V3? Obávám se, že naši bratě Slováci. To já jsem právě se obával taky. A co říkáte, Alena, oni jsou tam docela diskutabilní i Poláci, tedy zaplať Bůh, že tam vyhrál Andrzej Duda teďka. No, bylo to sice natěsno, ano. Ale zase na druhou stranu, pane redaktore, já mám jako dobrý pocit ze dvou věcí. Ten první byly protáhlé tváře redaktorů České televize, když hlásali, že Duda vyhrál. A druhá věc, nevím, jestli jste si to všimnul, ale od momentu, kdy Trump prohlásil, že do těch rozbouřených oblastí pošle Home Guard a když to guvernéři demokratičtí neudělají, tak tam pošle armádu, aby tam nastolila pořádek, tak od té doby v našich médiích se v podstatě neobjevují zprávy ze Spojených států. Na hlavních médiích ne, ano. Což já interpretuju pro sebe, že tam ten Trump opravdu ten pořádek udělal. Jo? Ano. A samozřejmě ten efekt předpokládám, že spousta obyčejných Američanů, kteří prostě se báli, že přijdou o svůj krámek, že přijdou o svoji živobytí, o svoje zaměstnání, tak že mu to určitě nezapomenou. Takže to hovoříte optimisticky vzhledem k těm listopadovým volbám ve Spojených státech. Ano, protože samozřejmě to, jak dopadnou volby v Americe, bude mít obrovský efekt u nás. Ano, to bude. Ale vrátíme se teď sem do Evropy. Co říkáte na to, že ani Poláci proti té obrovském podvodu a obrovském zadlužení všech evropských států neprotestovali? Protože Poláci jsou jedni z těch států, které očekávají velký příjem peněz, velké částky peněz z tohoto úvěru, tak neprotestovali. Takže nejenom bratia Slováci, ale ono to vypadá, že i Poláci začínají lavírovat. Ono to rozdělování těch peněz jako nebude úplně jednoznačný, protože pořád ještě není jasné, jak to budou rozdělovat. Protože oni to chtěli rozdělovat podle nezaměstnanosti, jenomže ty státy, které mají nezaměstnanost přes 20%, měly tu nezaměstnanost už dávno před koronavirem. Ano. Jo? A samozřejmě jako pan premiér dobře ví, že v momentě, kdyby na to šel, tak ten moment začne ho poměrně výrazně ztrácet, protože jako proč bychom si my měli půjčovat a utahovat opasky za to, že prostě v některých státech se žilo dobře na dluh. Řekněme, nazývejme věci pravými jmény. Ale vy jste ve sněmovně hlasy KSČM, ANO, ČSSD a Demobloku. Podle mě to vypadá, že kromě SPD všichni ostatní, všechny ostatní strany ve sněmovně hlasovali proto, abychom do toho
dali v podstatě tomu premiérovi pověření to podepsat. No, ono to není úplně jednoznačný. Tady samozřejmě nezapomínejte, že do hry vstoupili Piráti v momentě, kdy komunisti začali požadovat hlavu ministra Petříčka a začali požadovat, aby ten princip toho zadlužení toho státního rozpočtu byl daleko transparentnější, tak najednou se vynořili Piráti a s tím, že když to nepodpoří komunisti, že to podpoří oni. Ten dluh. Samozřejmě, ano. Samozřejmě já to chápu, protože oni jako liberálové uvítají zničení národního státu, protože tím pádem dojde k tomu, té internacionalizaci a k tomu absolutnímu socialismu, který oni hlásají. Ale tam bylo zajímavé, že najednou prostě přestal vadit trestně stíhaný premiér, jak se jim ohání pořád a najednou, když vycítili příležitost, prostě tak okamžitě nastartovali, že teda ty komunisty nahradí. Což bylo docela zajímavé a velice mě překvapil premiér, že se s nima vůbec baví. Ale mě by spíš zajímalo to hlasování o tom pověření vládě a premiérovi podepsat ty evropské dluhopisy. O tom se taky hlasovalo. My jsme proti tomu bojovali velmi, velmi intenzivně, jak se dalo. Dokonce já jsem k tomu vystoupil. Ale já jsem, víte, naprosto otevřen. Já jsem potom jako se zabýval jako myšlenkou, kolik z těch poslanců, kteří pro to hlasovali, mělo aspoň nějakou vágní představu, kam tu republiku posílají. Hmm. Jo. Což je samozřejmě děsivá věc, kterou říkám, já jsem si toho vědom, ale přemýšlel jsem nad tím, protože si myslím, že jako soudně uvažující člověk by tohle to nemohl nikdy odsouhlasit. A kdo tedy hlasoval pro to zadlužení evropské, nebo přijetí toho šílenství evropského za tím zadlužením 750 miliard euro? No. Kdo tak hlasoval? Ano. Výsledky hlasování jsou k dispozici, že jo, na stránkách. No ne, každý z našich posluchačů chodí na... Jmenovitě samozřejmě. Ne, po stranách, myslím. 196 poslanců. Jo. Ale mám takový pocit, že jsme byli jediný proti. Já jsem právě něco podobného četl, chtěl jsem to slyšet od vás, protože tady vidíme... Byli tam ještě nějací další, kteří byli proti, jako jednotlivci ano. Jiných stran. Ano a takový, ale... To byly zřejmě ty světlé výjimky přemýšlejících poslanců. A ty ostatní hlasovali tak, jak bylo nařízeno. Ale další věc, která by mě v této souvislosti zajímala, tak co bude potom následovat? Co bude, jak my budeme žádat? Na co budeme, zase budeme dostávat právě na následky koronaviru, to je, tak my budeme dostávat peníze a budeme budovat další cyklostezky nebo další akvaparky a nebo budeme tady dělat další, vzniknou další neziskovky a budou dělat další projekty, jako je třeba, jsou ty nesmyslné projekty do školství. Na co ty peníze vlastně půjdou? O tom se vůbec nikde ani v Evropské komisi, ani v Evropském parlamentu nehovořilo. No, nehovořilo. No, taky v tom půl bilionu pořád zůstalo těch 130 miliard jako nejasného určení. Ano. Jo, i v tom rozpočtovém deficitu. Takže samozřejmě máte pravdu, je tam řada otazníků, řada nezodpovězených otázek a já si myslím, že vůbec není podstatný, kam ty peníze půjdou. Důležitý je, že prostě půjdou, že ten dluh vznikne. Tady já to prostě vidím tak, že důležitý je nás zadlužit. No ale teďka ještě, paní ministryně, když už se vracíme zpátky k nám, tak paní ministryně Schillerová, tak ta prohlásila, to jsem četl na mainstreamu, že ten dluh těch půl bilionů nemusí být konečný. Pro boha, to chtějí zadlužit ještě víc naše pravnuky? No, jestli mám být naprosto upřímný, ale jak říkám, to je můj názor, tak někdy v únoru, když to začalo celý a začalo se jednat o tom, že deficit nebude 40 miliard, ale 200, tak jsem mluvil s paní doktorkou Lipovskou, ekonomkou, a já jsem jí říkal, jsem přesvědčený, že to bude nejméně bilion. Ano. A jsem říkal, podívejte se, já vím, že se to budou snažit schovat do různých účetních kejklí, ale nejméně bilion to bude.
Ona právě o tom bilionu hovořila. Že vedle toho půlbilionového schodku, který je přiznaný, tak leží 900 miliard státních záruk za půjčky těm podnikům. Jo? To byla taky věc, ano. A je otázka, do jaké míry tyhle záruky budou uplatněny a budou vymahatelné zpátky, když ty podniky se položí. Jo, když to zkasíruje tu půjčku a položí. Nebude. Takže tady už jsme v podstatě ne na bilionu, ale na bilionu 400 miliardách. Jo? A to jsou jenom ty největší čísla, že jo? Pak jsou tam další a další různý programy covidy a takovýhle. Ale tam prostě jako, já si myslím, že to určitě není konečné. To já vím, ale kam až to poleze, to je tohle to opravdu z nás udělá naprosto závislou kolonii ještě víc, než jsme teď. Ale ten princip, pane Kapole, je úplně jednoznačný. Mm-hmm. Evropská unie nás tady vysává jako kolonii. Proto jsme taky dostali od Moodyho tu kategorii rozvojové země. Jo? Ano. V momentě, kdyby se tady začali lidi bouřit, tak se přidají pár nějakých dotací, pár nějakých půjček, na kterých si budeme muset půjčit samozřejmě. Že jo? A já už taky v pátek by mi měl být na toto téma článek v Parlamentních listech. Rozhovor. Taky jsem se zabýval přesně tou samou otázkou, kterou jste řekl vy. Kam až to půjde? Protože v určitý momentu ten princip vlastně dolarový bubliny je takový, že v podstatě jde o to zadlužit státy za hranici splatitelnosti a v ten moment, protože furt se jedná přitom o jenom potištěný papírky, o nic jiného, anebo o digitální čísla, dokonce, aby ušetřili ty papírky. Jo. A potom může dojít k tomu, že najednou se dostaneme do velkého tlaku, aby jsme otevřeli třeba naše zlatý ložiska, kterých je tady ještě 7 pořád. U nás je 7 bilančních ložisek. Jenom v Já vím, ale ty by se museli těžit kyanidovou metodou a to je velmi nebezpečné. Ale v momentě, kdy budeme zadlužení a budeme nás držet pod krkem, tak já jsem přesvědčen, že najdeme určitě tady, nebo najdou dost ministrů a aktivistů a novinářů, kteří nás začnou přesvědčovat, že kyanidová metoda je vlastně nevinná, že se to dá všechno neutralizovat modrou skalicí a že se to nakonec jako nic nestane a že Bajamáre určitě se nebude opakovat. I když zrovna třeba to Chotilsko, který je pár set metrů od Vltavy, no tak tam, kdyby to rozemleli a uvolnilo se těch 10 tun arzenidů, které tam jsou taky v tom kopci, tak otrávěj Vltavu až do Hamburku. No právě tady ještě další věc. Vy se zabýváte v SPD zahraniční politikou. Naši posluchači vás vidí, jako pokud byste natolik hodně uspěli jako ministra zahraničí, tak nemáte takový dojem, pane poslanče, že my se řídíme přesně tím stylem, se šupem, díky zrádným politikům, jako Řecko, které teď v podstatě prodávalo, už před časem prodávalo svůj majetek, svoje území, přístavy. No ale teď to je účel tady toho, rozumíte, ale když jsme se o tom bavili tady několikrát, že jo, v těch relacích, účel je, aby ta úzká skupinka těch nejbohatších měla ještě víc. A ten zbytek světa prostě neměl vůbec nic. Jo. A přijde k tomu, že se budou snažit snížit počet lidí na planetě, aby jim zůstali opravdu jenom ti, kteří potřebují k tomu, aby tady obsluhovali ty stroje a montovali a upravovali, že jo, a neužírali vlastně z těch zdrojů. Že jo. Pak se samozřejmě začnou vybíjet mezi sebou, že jo, to je zákonitý. To je zákon, ano, přesně tak. Nemají nikdy dost. Mimochodem, stejná situace byla, když v Seattlu vyhlásili tu police free zone, ano. To znamená část bez policie, a nastolili tam takový ten pořádek, který tak nějak odpovídal trochu těm hippie kolonám z 60. let v Americe, tak já jsem k tomu napsal, že jsem vážně zvědav, jak dlouho jim bude trvat, než se začnou vybíjet mezi sebou. Pane Kapale, trvalo jim to 3 dny. 3 dny, ano. Ano, ty freedom. A za 3 dny tam volali policii, protože se tam začali vybíjet. Ano. Oni řvou o svobodě a o lásce a přitom se mordujou mezi sebou. Jo. Je to tak.
já jako pořád vidím ten obrovský rozpor, který tady je vlastně mezi střední Evropou a západní Evropou. Protože já si umím představit, jak všichni ty Merkelové a Schulzové a Junckerové a van der Leyenové a Weberové a tyhle si, jak je musí štvát to, že prostě oni, jejich země je v takovém stavu, že se tam holka bojí jít večer na ulici sama. Jo. Ale tady to pořád ještě jde, tady je pořád ještě jaký spořádek a proto oni se snaží, protože ten obrovský rozdíl je a bojí se, že jim to jejich vlastní voliči dají sežrat u vole, tak se snaží nám ty migranty vnutit, aby to prostě tady zničili stejně, jako to zničili sobě. Jo. A pořád se nám daří se tím nějak vykroutit právě proto, že jsme chudí a že máme pověst rasistů a máme, díky bohu, prostě řekýho prezidenta, který se s tím taky nepáře. Yeah. Takže pořád ještě se nám daří se z toho vykrucovat. Ale já jsem napsal několik článků právě na tohle téma. Jeden byl na téma migrace, že vlastně první vlna, která prošla od toho roku 15, 16, 17, že to bylo jenom zahřívací kolo. Mimochodem, teď jsem vydal knížku, vlastně, která je souhrn těchto článků, tam to je taky. Vezmu ji na ten sraz přátel Svobodního rádia. Ale bude to ne 5., ale 12., pane poslanče. Oni nám to 12. změnili. Jo, sobotu o týden později 12. září. No, doufám, že do té doby nedorazí druhá vlna. No já taky doufám. Zatím, jak to vypadá, tak když se mě ptali vlastně, co si myslím o tom rozvolňování těch opatření proti koronaviru, tak jsem říkal, já jsem pracoval v infekčním prostředí v Africe. Já bych byl velmi, velmi opatrný a velmi rozvážnej a pomalej v tom cokoliv uvolňovat, protože to se musí, ta infekce nezmizela, ten virus furt tady ještě je. Jo. Ne, prostě tak najednou se to uvolní, zvedly se hranice, lidi začali cestovat a teďko najednou zjišťují, že ti lidi, jak se vrací dovolen. Tak to sem přitáhnou znova. Tak to sem přitáhnou znova. A že prostě řvali hoteliéři, řvali majitelé prostě řetězců restaurací a takový, že prostě jako lidi nechodějí do hospod. Já to vím, protože víte, že mám firmu, obchoduju s vínem, my jsme 3 měsíce neprodali ani láhev. Že ty hospody byly zavřený a nebo v podstatě nemohly fungovat. Ale ta obrovská nezodpovědnost prostě jak našich lidí, tak i těch politiků, kteří se nechají natlačit tím, že prostě teď lidi mají svobodu, aby jeli přece na dovolenou k moři, když si to můžou dovolit, co nám nějaký socky povídat, který tady jezdí na mácháč, jo, nebo něco takového, prostě taky už mi to chodilo na Facebook, takovýhle vyjádření. A potom přijedou a říkají, hele, já jsem tam byl a nic se mi nestalo, že jako v tom Uničově vlastně na jaře, když 14 dní roznášeli koronavirus po Uničově a pak Uničov celý, no, půlka Uničova lehla. Já jsem velmi vyčítal našemu slavnému ministrovi vnitra Hamáčkovi, že zmizel v tom lednu, když se měl prosazovat nový zákon o zbraních a ten nástavbový zákon vlastně o ozbrojených skupinách, protože přesně došlo, bohužel teda už zase na moje slova, když jsem říkal, jako my ty lidi, kteří jsou v podstatě soukromníci, ozbrojení, různý zbraný spolky a takový, my je potřebujeme, protože ta policie, když bude potřebovat uzavřít nějakou oblast nebo hranice nebo něco takového, tak v podstatě je schopná ty lidi mobilizovat a vzít je jakoby do zaměstnání, to znamená, oni budou mít status veřejného činitele, budou pojištění, budou zaměstnaný, jo, prostě nebude to žádná divočina a přesně v tom případě toho jara tady ti lidi chyběli, protože pořád nebyl legální rámec, zákonný rámec, jak je povolat, jak je vlastně jak jim umožnit, aby se zapojili do ochrany státu a do služby bezpečnosti státu. A já se obávám, že prostě teď se vracíme k té samé situaci, kdy vlastně lidi se vracejí z dovolený, přiváží si koronavirus, k tomu už se objevují prostě ohniska další tady, no a otázka je, kam to skončí, že jo? Když si vzpomenu na grafy španělské chřipky, no tak ta druhá vlna ta byla dvakrát tak intenzivnější a vražednější, než byla ta první. Ano. Jenomže prý, tohle to je ještě ta první vlna, ale chtěl jsem se zeptat na ten zákon. Do prvního čtení prošel ten Hamáčkův zákon.
Tak a teprve ve druhém čtení Ne, si... neprošel Hamáčkův zákon. Hamáček byl předkladatel zákona, který zpracovala vlastně ta přípravná skupina, ve které já jsem byl členem. Jo, to znamená, šla tam ta druhá verze, která byla výrazně jiná od té první. Takže tam šla verze, já vás skočím řečit, tam šla verze, která nerušila domobranu a... Ne, právě naopak. Mně se podařilo protlačit tu myšlenku, že vnitro by nemělo bojovat proti domobranám, ale že by jim mělo velet. Ano. Mělo by je začlenit prostě do systému bezpečnosti státu, protože si uvědomte, vychází to z logiky věci. Za prvé, veškerá evidence zbraní a nositelů zbrojních průkazů je na vnitru. A za druhý, policie a vlastně vnitro má regionální strukturu, to znamená, v každé vesnici je nějaký policista, který prostě zná místní myslice, zná místní střelce, pohybují se ve známém terénu a když potřebuje posílit, tak je může velmi jednoduše povolat. Ano, jo. Ano. A v jakém stavu to teď je ten zákon? No, teď se čeká na druhý čtení a tam mám pozměňovací návrh, který ještě explicitně jako určuje, kdo je a kdo není ozbrojená skupina, která pracuje podle zákona, která není podle zákona. Jo. Ale viděl jste to prostě, opozice, Demoblok tam nasázel mimořádný schůze o koronaviru a o takovýchhle věcech a vlastně 300 zákonů tam zůstalo viset. A kdy teďka se o tom má jednat? No, nejbližší schůze by měla být v září. No jo, ale my jsme ten zákon zbraňový měli přijmout do 1.7. To znamená, už měl být přijatý. Ne, on měl být přijatý ve zkráceném řízení v tom lednu, měl být v té 90. takzvaný, to znamená do 3 měsíců měl projít 3 čteními. Ano. Aby začal platit od 1.7. Tak, to byl primární plán, který se nepovedl teda. Takže budeme platit tu pokutu. Takže měl by platit od 1.1.2021. To znamená, že... Když to projde, když se nenáhrnou nějaký mimořádný schůze. Jasný. Tak a teďka, to je velice zajímavá záležitost, otázka. Do toho druhého čtení prošel zákon, protože už se zase objevuje na těch škvavých těch webech, že tam ten zákon je přijatý, že končí ty domobrany a takovéhle věci, takže... Ono se tam taky objevuje, že Kobza je židobolševický komunista, jo? Takže jo. Si myslím, že Aeronetem nestojí za to ztrácet čas. Ne, ale nejenom Aeronet, on to psali i další taky podobné ty pofiderní weby, ale je tam ve druhém čtení je ten návrh, který jste podali napříč tím politickým spektrem, za kterým jste podepsaný vy, myslím, že Radek Koten, Zdeněk Ondráček z KSČM, kde se v podstatě legalizují domobrany a podobné střelecké spolky s tím, že by měly být... Takhle, oni se nelegalizujou. Takže si řeknu jinak, nezakazujou se. Prosím pěkně, spolky, které jsou, se zabývají branou činností, ať jakýmkoliv oborem, a pracují v rámci zákonů u nás, to znamená, mají registraci, mají prostě, zacházejí se zbraněma podle zákonu, chovají se podle zákonu a tak dále, a nemají ten politický program, jo, tak v podstatě proti ním stát nic nemá. Právě naopak, ale jsou tam taxativně specifikované spolky, které jsou mimo zákon, s tím, že jsou tam 3 podmínky, které ten spolek musí splňovat kumulativně, to znamená, musí splnit všechny 3, to znamená, musí zacházet se zbraněma, musí mít nějaký politický program, musí chtít ozbrojenou mocí prostě dosáhnout těm cílů. Ale pane poslanče, dneska, když se třeba v Národní domobraně objeví, že nesouhlasí s tím zadlužováním státu, tak je to politika, tak je to politický program. Na tom se dá nám. Nechtějí tu politiku prosadit ozbrojenou mocí pro pána snad. No to nikdo nenapíše, že jo? Teda. To rozumíte, já se obávám jedné věci, že naše zákony a soudy jsou gumové. Aby oni si na tohleto, když tyhle těch spolcích se objeví někdo, kdo nesouhlasí s tímhle režimem,
jo, ty myslím ne s režimem, ale s tímhle systémem, tak to můžou naverbovat nebo naroubovat do toho, můžou, že to je politický program, a protože jsou ozbrojený, tak není vyloučeno vzhledem k předsudečné nenávisti, že se o to nepokusí násilným. Já se obávám, aby přece jenom to tak... Tam je ten kumulativní podmínka a je tam ten můj pozměňovací návrh. Všechno je to k dispozici na stránkách Poslanecké sněmovny, který to ještě specifikuje. Takže vlastně o tom pozměňovacím návrhu se bude jednat právě v tom druhém čtení. A co v něm bylo? V tom pozměňovacím návrhu bylo co? Přesně, v krátkosti. Tam byla právě specifikace těch skupin, které nejsou ty zakázané. No, to znamená, kterých se zabývají myslivectvím, zabývají se střelecké spolky, zabývají se nějakou jinou branou činností. Jo, prostě je to tam vymezený, aby to bylo opravdu taxativně řečeno tak, aby se to nedalo nějakým způsobem pohnout nebo špatně vyložit, anebo aby na druhé straně třeba lidi, kteří chtějí se zapojit do obrany, a to mají vlastně dvě možnosti, buď v rámci vnitra, v rámci tohoto programu se můžou připojit do té obrany, do té vnitřní bezpečnosti státu, anebo se můžou zapojit do aktivních záloh armády České republiky. Ta už dokonce na tento program dostala nějaké peníze. Tam je ten program takzvaný POKOS, to znamená, to je příprava občanů k obraně státu, jo, kde prostě budou mít možnost se nějakým způsobem uplatnit. Takže těch možností tady je dost, ale je to všechno na bázi dobrovolnosti. Je to na bázi dobrovolnosti účastnice kurzu střelecké přípravy, který třeba zase podle toho zákona by mělo organizovat vnitro. Jo. Takže je tam toho poměrně dost. My jsme nad tím diskutovali hodně dlouho. Ta diskuze byla věcná a já jsem právě prosadil to, aby jsme se pod to podepsali úplně všichni. Protože jsem říkal, že to je natolik důležitá věc a natolik to zasáhne 100 tisíce našich občanů, že musíme zabránit tomu, aby si z toho někdo udělal politiku. A tomu zabráníme jedině tím, že pod tím budeme podepsaní úplně všichni. Všichni znamená tak, co? Kdo všichni? Celá sněmovna? Všechny parlamentní strany. Všechny parlamentní strany. To znamená zástupci všech parlamentních stran, které byly v té přípravné skupině, tak se pod to podepsali nakonec. Pane poslanče, vy jste tady předtím ještě hovořil v našem pořadu předešlém některém o tom, že se budete snažit právě do toho pozměňováku vyloženě napsat, že domobrany nejsou paramilitární organizace a nejsou nebezpečím státu. Podařilo se to tam vyloženě ty domobrany vecpat? No, já se musím přiznat, že tu přesnou formulaci, jak jsem to napsal, už nemám v hlavě, protože jsem to dělal před půl rokem. Ale je to ke zjištění na stránkách, protože ten pozměňovák je už v systému vložený. To už tam je prostě. Takže se tam můžeme podívat. Je to k tomu sněmovnímu tisku 669. Ano, 669. Tak teď je další věc. Protože máte na starosti zahraniční politiku. Pane poslanče, co říkáte tomu, že ve sporu Řecko-Turecko, kdy Turecko okrádá Řeky úplně flagrantně, že Evropská unie se postavila spíš po bok nečlena Evropské unie Turecka a nezastala se člena Evropské unie Řecka, když pominu, že oba dva tyto státy jsou členové NATO. Ale mluvím o Evropské unii. Co na to říkáte? Co na to říkám, že Evropská unie uplácí Turky řeckým plynem. Je to, co na to mám říct jiného? Je to... A nejenom řeckým, ale také kyperským. Ano, je to i na Kypru, přesně tak. Co pak oni nevidí, že ten Erdogan dělá totéž, co dělal ze začátku Hitler? Podívejme se, začal Alsaskem Lotrinskem, obsadil to dvěma divizema. Pane Kapale, Erdogan toho času válčí ve třech zemích, kromě Turecka, že jo? Válčí v Iráku, Sýrii a v Libii. Ano, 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 ano. A kromě toho krade plyn z řeckých a z kyperských polí. A když ho chtěla zastavit francouzská fregata při pašování zbraní do Libie,
chtěla prohledat tu tureckou loď, tak přijeli další dvě turecké váleční lodě a na ty Francouze namířili svoje rakety. A no, Francouzi místo, aby na ně namířili svoje rakety, tak ujeli. Tak stáli v ocas a ujeli. Jo, tak co na to mám říct, prosím vás, pěkně. Jo, Evropská unie. Evropská unie je pro srandu všem, kdo prostě chtějí něco dosáhnout, protože je bezzubá, je rozložená, nemá vlastní sílu, nemá vlastní odhodlání. Jo. No jo, ale to se dá, pane poslanče, to se dá říct i o OSN, protože tady bylo nařízení Rady bezpečnosti OSN, že bylo vypsáno OSN, ne Evropskou unii, embargo na zbraně do té Libie, které se samozřejmě nevozí Haftárovi, ale vozili se těm džihadistům a Turkům. No, samozřejmě, protože proč by vozili Haftárovi, který byl zvolen legálním parlamentem libijským, toho radši budou vozit, to je radši budou vozit Farážovi, který v podstatě se paktuje s muslimskými bratry. A má tam džihadisty z Islámského státu. No, tak to s tím souvisí samozřejmě. Ano. A proč si myslíte, že je egyptská armáda v pohotovosti na libijských hranicích a naše mass media o tom mlčí, jestli se tam zautočili do Libie nebo ne? Zatím jsem se to nikde nedozvěděl. Taky by mě to zajímalo. Teď my se sice dozvíme o koronaviru úplně všechno, o tom, kde někdo někomu odřel plech. Na autě se dovíme také, ale o tom, jak pokračují prostě boje v Libii, jak pokračují boje v Syrii, v Iráku, co se tam dělá takový, všiml jste si, jak o tom mlčej? Ano, mlčej. Mlčej a pokud... Takže mlčení znamená, že prostě se tam dějí věci, které liberálům nejsou hod. Jinak by z toho určitě dělali velkou show a velkou parádu. Jistě, ale na druhou stranu já jsem se ptal, jestli si myslíte, že OSN ještě má vůbec nějaký smysl. Když se nerespektuje, úplně běžně se nerespektuje OSN, usnesení OSN, stejně tak, jako se před druhou světovou válkou nerespektovalo usnesení Spojených národů, které vznikly po první světové válce. Pacem parabelům. Ano, jasně. No, to znamená, ano. V momentě, kdy vznikl orgán, který nemá žádnou moc, a na druhé straně máme diktátory typu Erdogana, který má tu moc, který vyčistil, uzavíral 10 000 lidí, popravil, zmizeli prostě a takový. A Evropská unie neřekla ani popel, jo, protože se ho bojí, protože ji drží pod krkem těma 2 milionama migrantů vlastně z Afganistánu a Sýrie a prostě odevšad, které má na svém území. Tak v ten moment on vidí, že to prostě funguje, to vydírání. Jo. Ale... A proč by toho nechal, když to funguje? Proč by toho nechal, když mu to přináší peníze? A velký peníze, přesně tak. To je navíc, co říkáte tomu, že muslimský Azerbajdžán napadl křesťanskou Arménii a na současný náš tisk fandí těm muslimům. A samozřejmě se jedná o ten náhorní Karabach, jako už... Tak tam se žijou posledních 30 let. Ano. Ale teďka už tam... Po rozpadu Sovětského svazu. Teďka tam už to došlo tak daleko, že si střílej do štábu, protože zabili tam nějakého generála a takovéhle věci. Je to... Zase jsem se dočetl na samozřejmě alternativních webech, že ten Azerbajdžán podporuje kdo jiný než Erdogan. Tak samozřejmě, proč by Turek nepodporoval Turky, prosím vás. Azerbajdžánci jsou Turci. Ano. Nacionálně, že jo? Ano. A turecký Azerbajdžán vlastně je z části Azerbajdžán a z části severozápadní Irán. Jo. Ten původní Azerbajdžán byl hodně veliký, že jo? Původní. Ještě tam byla i část toho severovýchodního Turecka. Ale pořád jsou to Turci, pořád mluví podobným jazykem, pořád prostě mají k sobě blízko. Samozřejmě, že je bude podporovat. A co se týče vztahu Turku a Arménu, tak o tom se snad nemusíme bavit. Víme o tu genocidu. Jedna genocída, ano. Tak už tady byla. Ano, 1,5 milionu lidí. Byla to genocída, i kdyby se Erdogan rozkrájel, byla to genocída. Ano, byla. Ale proč oni, jak to OSN, tak ta Evropská unie, proč se toho Turka tak bojí? U Němců se nedivím. Němci, ty dokonce prohlásila Merklová, že Turecko je tak významný
stát, že stále by měli pokračovat se, obnovit se rozhovory o jeho přijetí do Evropské unie, jenom to ne, ale to potom by se měl úplně volný přístup, jo? Šli by do Schengenu a už bychom je tady měli a nic bychom proti tomu nemohli udělat. Já jsem se ptal, pane poslanče, proč tedy si ještě státy platí OSN anebo Světovou zdravotní organizaci, ze kterých chce vystoupit teďka. On už vyhlásil Trump, že z toho odcházejí, ale zatím to ještě právně nebylo. Tak na co tyhle ty organizace jsou? Stojí to šílený peníze a v podstatě si z jejich usnesení a vytírají zadky. To je odkladiště vysloužilých politiků, nepoužitelných, a který něco vědí a prostě mají se tam dobře. To je fara. Je to ano. Nic víc než fara. A na ty jejich ty, podívejte se, Spojené státy, kolikrát za, pravda, ne za Trumpa, ale za Obamy a před ním za Bushe, tak bez usnesení Rady bezpečnosti napadaly jiné státy agresivně a nic se nedělo, že jo? Například Jugoslávii, nic se nedělo. Takže je to opravdu jenom odkladiště politiku, ale půjdeme zpátky, máme 5 minut, sem domů. Mě by zajímala ještě otázka jedna, která se tady v podstatě řeší, a to je náš systém soudnictví. To jsem se chtěl taky na vás zeptat. Tady se úplně bezostyšně měří několika, ne dvojím, ale několikerým metrem. Jaká je, já jsem si myslel, když ten Milion chvílek řval proti paní ministryni Benešové, takže asi ví proč, že chystá udělat nějaká opatření, aby tu justiční mafii nějak rozbouřila, rozbila, ale ono je ticho po pěšině, ono se nic neděje, nebo se něco v tom soudnictví děje k lepšímu? Já nic nevidím, ale vidím tady ty strašlivé rozhodnutí. Vzhledem k tomu, že jim nevadilo, prostě, že za to znásilnění ten Somálec dostal 2 roky. No, právě. Jo, což je skoro stejný, jako dostal ten bezdomovec, co tam ukradl housky. Ten dostal 1,5 roku, no. Jo, no, tak musím se přiznat, že mi to přijde, abych řekl slovy klasika, nečestné a nesportovní, protože za znásilnění je 7 až 10 let, jestli si dobře vzpomínám. No. A pokud on se oháněl tím, že je schizofrený, že slyší hlasy a takovýhle věci, to může říkat. Tak to je sice hezký, ale ať ho léčí po tom, co si odsedí těch 7 let. Ale, pane poslanče, už jste někdy zažil migranta, ať už arabského nebo černošského, který spáchá trestný čin, aby se o něho nepsalo, že je psychicky nemocný? Všichni byli psychicky nemocní, no. Všichni ti pachatelé. Vždycky. Ano. A když jsem na Facebook napsal, že ta diagnoza se jmenuje islám, tak mě přišlo varování, že mě ho zakážou. Facebook. No. Tak to je, panečku. A to vidíte, a to jsme neřešili. Má vůbec Facebook právo nechovat se podle českých zákonů a české ústavy? Protože to není... Já jsem přesvědčen, že má. Ale potom český stát má právo s ním zacházet podle toho. To znamená, že pokud Facebook začne filtrovat názory, které tam chodí, a začne posuzovat, jako, co se smí a co nesmí, tak potom ten stát jako řekne, hele, my tady máme svobodu slova a jestli se ti to nelíbí, prostě, tak jako, hele, tady skončíš prostě s reklamním biznisem. No jo, ale to by musel ten stát být suverénní a jeho představitelé by museli být opravdu lidi na svém místě a rázní, a ne to, co tam máme my teď. Takže... Pane Kapale, já bych jako rád řekl ještě jednu věc na konci tady no. Tohohle bloku. Ano. My bojujeme v SPD dlouho o 2 věci. V první řadě teda na začátku před nějakýma třema lety jsme vycházeli ze stanoviska společného vlastně toho, co je teďko ta frakce ID, Identity Democracy, o tom, že vlastně Evropská unie vyžaduje hlubokou reformu a že by bylo fér dát jí čas na to se reformovat. Když ten čas nesplní, tak potom odejít. Já teď po té době musím přiznat jednu věc, jako aspoň za mě, to byl hluboký omyl, protože Evropská unie není reformovatelná. Není. Ta prostě, to
to je jednosměrný tunel a nezbývá nic jiného, než prostě odejít. A otázka je odejít čím dřív, tím lépe. A tím se dostávám k druhé věci, kterou jsem chtěl říct ještě dneska, a to je vlastně celostátní závazné referendum, ten zákon, který se snažíme prosadit. Víte, já jsem se snažil maximálně si prostudovat a poučit se z toho, co se dělo v Británii. Ty vlastně britské zákony neumožňovaly, aby bylo referendum dvakrát o stejné věci, a když schodili vlastně, parlament se rozpustil a vyvolali mimořádné volby, jo, takže ty mimořádné volby sami o sobě se staly referendem Brexitu. Ano, ano. A já jsem si uvědomil, že vlastně to je způsob, kterým bychom vlastně měli je otázku Brexitu prezentovat u nás. Že vlastně každé volby jsou o Brexitu. Každé volby, které tady budou, jsou o Brexitu. A kdo volí SPD, tak volí Brexit. Je to prostě jasný. Je to jasně daný. Ten zákon k tomu vůbec nemusí být, protože v našem programu je samozřejmě, když budeme mít tu moc, uplatníme článek 50. Tak. Jo, Lisabonské smlouvy. Přesně tak. Takže teď si dáme tu čtvrt hodinku, abyste si mohl synáčka přebalit. Já jdu přebalovat. A ve čtvrt na devět se zase ozveme, jo? Je to zapotřebí. Dobře, tak jo, takže ve čtvrt. Děkuji zatím. Ano. Naschle zatím. Je po přestávce, pane poslanče, můžete, máte už možnost? Tak říkám, já jsem zrovna říkal, že jenom doufám, že se vaše paní brzo uzdraví a vrátí se z nemocnice, protože je to velice nepříjemný. Jako myslím, ta choroba, to, ta nemoc. Tak, je to náročný, no. Je to náročný, je to, já vím. Tak, jdeme na otázky. Zdravím vás oba a mám otázku. Kdo z vlády vrátí Klausem rozkradené miliardy z důchodového fondu, které si Klaus vypůjčil v době privatizace a dnes se tváří jako spasitel a jen pindá na svých přednáškách a ještě pobírá 100 000 důchodů. Děkuji za názor, píše Libor z Olomoucka. Pokusím se být stručný. Nikdo. Vůbec se o tom nehovoří. Protože tam čert nebere. Nebere, ano. Tenkrát on to nebyl jenom tady Klaus. Tady jsou jenom dluhy. Tenkrát byl státní důchodový fond přebytku, i když byl průběžný. Ano, byl přebytku. Ale teď prostě státní rozpočet je v propadu a není kde brát. Tak on si vypůjčil Klaus nějaké miliardy, ale ještě tam zbylo, protože potom rozpustil Topolánek zbytek, asi 31 miliard na důchodovém fondu, tak ho rozpustil s tím, že si to jako půjčí, ale už to tam nikdy nedal. A teďka se řve, že na důchody nebylo, ale předtím, než do toho zasáhnul Klaus a Topolánek, tak byl v přebytku. Průběžný. Pane Kapale, já bych strašně rád věděl jednu věc. Těch 30 let se rozprodával stát, ano, který 40 let předtím naši otcové budovali. Rozprodávaly se fabriky, drancovaly se strojní zařízení, opouštěly se trhy a tak dále prostě. A přesto všechno jsme končili se stále větším dluhem. Jo? Ano, ano. Takže jako kolik těch Bakalů vlastně bylo? Hrozně to byl, moc. To byl obrovský majetek, o který vlastně jsme přišli. Mě vždycky hrozně štvalo, když jsem viděl, jak se privatizují akce třeba sámošky, které byly postaveny v takzvané akci Z. Že se prostě ze sídliště sešli lidi, protože řekli si, chceme tady sámošku, tak si ji postavili. Ano. Ale pořád prostě ty peníze, oni to vždycky někomu prodali a ty peníze někdo ukradl, nebo já nevím, jak se to mám vysvětlit, protože ty peníze zmizely a zůstal akorát dluh. Jo. A ze všeho bohatství, které tady bylo vytvořeno za poměrně velkého pracovního vypětí a řekl bych, obětavosti našich otců, tak tady zůstane akorát 3 bilionový dluh teď v tento moment, který zdaleka ještě nekončí, protože ještě jsme nespadli do té pasti Evropské unie. Jo? A těch otázek samozřejmě, to, co řekl ten pán Libor, tak to je jedna dílčí. Že jo? My jsme s mým kolegou Tomášem Doležalem zavedli termín politická syntéza, protože všichni jsou političtí analytici,
tak my jsme jako si řekli, že je nejvyšší čas začít ty problémy syntetizovat, aby člověk, abych to řekl, viděl napřed les a potom stromy. Jo? Ne, že pro ty jednotlivý stromy nevidí ten les. A musím říct, že z toho, když začnete chápat souvislosti, jak prostě všechno jedna věc navazuje na druhou, jak to zadlužování v jednotlivých oborech, ty rozklady těch jednotlivých oborů, vlastně, jak to ono je v podstatě jedno, který otevřete, tak prostě to odpovídá, jak v určitém momentu všichni zešíleli nějakou šílenou hrabivostí a prodávali prostě všechno, co mohli za zlomek ceny. Bez ohledu na to, že vlastně je to, jako když jedete na lodi do Peřejí a prodáte pádla a plachty a sedačky a prostě, jo? Ano. A pak se divíte najednou, že jste v maléru. Tak prostě si říkám, kde se vzala ta šílená bezohlednost, ta hamižnost, ta hrabivost prostě těch lidí, kteří se tady vyrojili v těch 90. letech. Ano, to tady ti lidi tady byli a teď viděli příležitost, tak využili toho, že se zhaslo a řeklo se, tak teď si to rozkraťte, až se rozsvítí, tak budeme teprve to začít dávat dohromady. Ale ono stačí, ne, pane poslanče... Já jsem se tím chtěl vrátit k tomu, co říkal Václav Klaus starší, že je nutné vytvořit prostě, nebo umožnit vznik superbohaté vrstvy, aby se začal hýbat průmysl, aby se začal hýbat nějaký... Se začal hýbat, ale bohužel jenom jedním směrem, odsaď ven. Ano, byla to lež a byl to podvod. V podstatě v 90. roce, když se sečetly pohledávky a dluhy, tak my jsme na tom byli, to naše saldo bylo pozitivní, takže my jsme nebyli zadlužení. Byl tam nějaký dluh, ale ty pohledávky byly větší. No a teďka podívejte se, 2,5 bilionu dluhu, to už ten stát nikdy nemůže zaplatit. A to je účel přesně toho, proč bylo vůbec 89. rok, nemyslíte? No, teď z pohledu těch 30 let to tak vypadá, z pohledu toho, co já jsem zažil před 89. a po něm, tak je to velmi pravděpodobné vysvětlení. Přesně tak, jdeme na další otázku. Zdravím vás, pane Kapale, a vašeho hosta také. Otázka na pana Kobzu. Opravdu si myslíte, že se dnes Erdogan neobejde bez cizích teroristů? To je omyl, má vlastní. Tak co na to říkáte? A proč by používal vlastní, když má cizí? Jako když to vemete z pohledu, jakým způsobem uvažují lidi v té oblasti, jo, tak on si samozřejmě svoje lidi nechá pro řešení, abych to řekl, svých nejdůležitějších problémů. A takový ten běžný teror, který mu umožňuje vlastně vydírat Evropu, tak proč by k tomu nepoužil nějaký lidi z ISIS nebo z ISILu a tyhle, ty, že jo? Lidi tam má spousty. Ano, ano. On dokonce prohlásil, když byla ta krize hraniční v Řecku, že ti migranti, a ještě tam je, tak že to je jeho islámská nebo muslimská armáda. To ano. Prohlásil Erdogan. Takže on se vidí chalifou a už se vidí, jak mu zlaté jablko spadne do klína. Jo, Vídeň. Jenomže oni všichni tyto takové ty vládci, kteří toužili po světovládě, tak dopadli špatně a já věřím, že dopadne špatně Erdogan. No dobře, ale bohužel tyto vládci, kteří dopadli špatně, sebou vzali vždycky pár desítek milionů lidí, kteří v tom byli nevinně. Ano, je to tak, bohužel. To je vize, která se mi nelíbí. Mně taky ne. A zeptám se ještě, myslíte si, nebo jaký je váš názor na to, že Erdogan zvyšuje ten tlak na Evropu, zvyšuje tlak na Řecko, Kypr a Řekové se už prohlásili, že se budou bránit, je to celkem logické. Tak Řekům se podařilo zbavit se socialistů ve vládě, což je první krok k úspěchu. A to je podstatný, že jo, na to nesmíme zapomínat. Ano, ano, ano. Tak máme tady telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, zdravím vás, pánové, jenom v rychlosti. Chtěl jsem se zeptat na jednu věc. Dneska pan Kobza mluvil o tom, a oba dva jste vlastně to připomínali, že když naroste ten dluh státní, že víceméně ta Evropská unie dělá to, že by nás chtěla zadlužit tak, že bychom nemohli odejít. Včera jsem vás také poslouchal, byl tam pan Konvička, docent, hostem, a mluvilo se o tom, že tam existuje ten nástroj,
toho, že sice dneska se to může podepsat, za pár roku bude ta splatnost a pak můžeme říct, jakoby teoreticky nebo i prakticky, pokud tam bude vhodná vláda, že my to teda platit nebudeme, jo? Protože to bylo vlastně půjčka pro vládu a tak dále, to jste včera probírali. Děkuju vám moc za odpověď, hezký večer, naschranou. Naschranou. Tak je to pravda, to jsme včera probírali, vzpomínali jsme například třeba Island, ten to udělal a já jsem připomínal, že to též udělalo Československo v roce 1953 při té měně. Ta měna sice ožebračila hodně těch šetřílků, těch střadatelů, ale na druhou stranu součástí té měny bylo vypovězení smlouvy s Mezinárodním měnovým fondem a odmítnutí platit dluhy, které způsobila vláda první republiky. A neplatili jsme to. A to je ta cesta. Myslíte si to taky, pane Kobzo? No, je takhle. V první řadě tato půjčka je daleko rafinovanější, protože je vázaná na ty evropské fondy, jestli teda mluvíme o stejné půjčce. Jo. Ano, mluvíme. A za tyto fondy, za ty eurobondy vlastně budeme ručit. A tam je to o to složitější, že pořád ještě se neví, jak s nima bude zacházeno. Takže tady to není srovnatelné. Já si myslím, že to jsou prostě dvě rozdílné řeky a bude určitě vymyšlen velmi důkladný a složitý systém, aby se z těch záruk nedalo dostat. Samozřejmě můžeme, máme vlastní měnu, můžeme vyhlásit, já nevím, velkou devalvaci nebo inflaci nebo něco takového, dá se s tím hrát, pakliže na státní bance bude sedět někdo, kdo bude mít dostatečnou kuráž, ale zastávající situace, nevím, vidím to černě. Já vím, ale já se přesto domnívám, že kdyby se tady v podstatě vyměnila politická reprezentace, vystoupili jsme z Evropské unie, tak se na to všechno můžeme úplně vykašlat a oni nám přece nevyhlásejí válku. Ale nebo by se taky mohla stát... Ale proč si myslíte, že pan Vystrčil jede na Tajván? Proč si myslíte, že přejmenovali náměstí před ruskou ambasádou? Proč si myslíte, že odstranili Koněva? Proč si myslíte, že tam udělal ten pomník těm nacistům? Jo? Proč si myslíte, že se tohle děje? Když to nejsou pojedinělé výkřiky nějakých šílenců. To je systém, který má za úkol zničit jakoukoliv možnost nahradit naše obchodování s Evropskou unií s někým mimo Evropskou unii, ale za plnou cenu. Ano, je to tak. No, aby jsme neměli kam jít. Takže teď jsem zvědavý, protože zbývají ještě dvě nebo tři vlastně velké pocity. To je Amerika, Irán a Indie, které v podstatě budou schopny jako absorbovat část našeho exportu, pakliže naše firmy budou mít za prvé co prodávat. A za druhý budou schopni se na ty trhy vrátit. Ale je to celé prostě, já zase jak říkám, v rámci té politické syntézy já to vidím jako prostě účel pro to, aby ta kráva, kterou Evropská unie dojí a nemusí krmit, aby prostě neměla šanci utíct. Utíct, je to tak, proto se to dělá s tyhle ty. Máme tady další telefonát, dobrý večer. No, dobrý večer, u telefonu Jitka. Srdečně slyšíte mě, prosím? Ano, slyšíme, posloucháme. Jo, srdečně zdravím vás oba, volím SPD, ale víte co, jak teďkon mluvíte o té době těch 90. let, víte co mě dneska strašně, pane Kapale, u vás překvapilo? Že když byla přestávka, tak jste tam pouštěl otce toho řeporýského starostu. A myslím si, že to teda jako... Paní Jitko, já tady mám, prosím vás, pouštím tady zhruba, já mám asi 1500 písniček v takovém playlistu. Pardon, já do toho vstoupím. Ne, to bylo v přestávce. Já půjdu podrndat malýho, který tam je jak protržený, jo? No, jo, jasně. To bylo o přestávce, vy jste tam pouštěl kece toho Novotného, starého, a to byl podle mě jeden z největších mafiánů a lesprdelků. Paní Jitko, prosím vás, paní Jitko, prosím vás, tohle ty písničky jsou se... To nebyla písnička, to bylo povídání. Ale nebylo to, jaký to bylo povídání?
Jaký no, to bylo povídání? Starýho. Ale teď tam já jsem pouštěl písničku od Nedvědu Skládanka. A to bylo potom. A potom tam, protože to je z koncertu na Strahově, který tam Nedvěd, ten, jak se jmenuje, ten Novotný, který to tam uváděl a produkoval. Petr Novotný, no. No. Petr Novotný no. Je, tak kvůli tomu, že to tam v té písni s tom záznamu je, tak nebudu pouštět pěknou písničku od Nedvěda. No to prosím vás. Pouštíte jako normálně samozřejmě, ale proč jste tam teda pustil to? Protože jsem to tady měl nastavený už několik dní, tu písničky, a vy si myslíte, že já mám čas zkoumat a poslouchat každou písničku, paní Jitko, nebuďme malicherní, pro boha, no, hádat se o písničce. Já budeme spolu v rádiu. No tak jste si to mohla vypnout. Ne, ne. Tak promiňte a nezlobte. Já se nezlobím, ale jenom mi to je divný, že se tady budeme dohadovat, jestli tam je na závěr nějaký Novotnej, no. Já budu muset, víte, co to je za práci, dát všechny ty písničky, tobě všechny je poslechnout, všechny je vyhodit a dát tam nějaký jiný. To je práce na týden. To mě to dneska takhle tak strašně vyrazilo dech, že jsem se slyšela, že promiňte, musela se... Ne, já když je přestávka, tak já to pustím a jdu se napít. Já zase budu poslouchat pořád, protože jste můj pramen pravdě, ale tohle to jsem musela vyjádřit. No jistě. Děkuji vám, Hrát. Naschle. Tak se nám tam mladý hodně rozčiluje. Je to neštěstí, když je něco děcku. Tak já jenom doufám, že se to brzo vyřeší. Pořád nechce spítat. No. Jsou to starosti s dětma. Kor takhle malinkejma. No. Ježiš. Nemáme to jednoduchý. Já říkám, že jsou starosti s malými dětma. Tak já teď přečtu SMS-ku. Teďka nejdřív mu telefon. Tady je pokud přečtu SMS-ku. Tak, dobrý večer, slyšíme se. Já vás slyším taky, pane Vladimíre. Vás zdravím a zdravím i pana Jiřího Kobzu. A pokopitelně zdraví mi to a malé batole. A co jsem to chtěl, já jsem se chtěl zeptat, kdyby pan Babiš podepsal ten dluh, těch 750 miliard eur, nedalo by se taky uvažovat o tom, že by taky mohl být u nás jako podnik Agropery, protože zákon o vyvlastnění máme jako formou, jako exekuce za zadlužení republiky. Pokud by se pokopitelně by měla politická reprezentace. Pane Budský, on to má posvěcené sněmovnou. Sněmovna mu to odhlasovala. Já vím, ale zákon o vyvlastnění máme. No jistě, ale to se na to nemůže stahovat, protože on to dělá s posvěcením sněmovny nejvyššího zákonodárního úřadu nebo ústavu. Takže tam nemáte co vyvlastňovat. Tak nevím, ale každým případě asi, pokud by se změnila politická reprezentace, protože já tady ten předvolebník průzkumům taky absolutně nevěřím a nevěřím rozhodně to, že Babišovi tak, že má takový preference, nevěřím, protože když s tím tak mluvím, tak prostě na něho nadávají, jako jo, ale každým případě já nevím, tady na takový lidi a to potom s tím teda, no. Já nevím, takhle vím o tom, že jsou ty výzkumy veřejného mínění jsou cinknuté, to je na, vemte si, že CVVM je placeno sociální demokracií, proto taky v tom CVVM mělo 13%, je to nesmysl. Jo, podle mého názoru bude mít problémy se dostat do sněmovny. Takže, ale to je jistě, ale na druhou stranu, ten zákon o vyvlastnění, ten se jedná ve veřejném zájmu. A veřejný zájem padá, pokud to je rozhodnutí sněmovny, takže tady se nedá ten zákon aplikovat, určitě ne.
není, tak já nebudu dál zdržovat, tak... Tak jo, díky, pane Budský. Taky, mějte se a zdravím všechny posluchače Svobodného rádia. Taky, a mějte se. Naschle. Tak můžeme už? Jo, můžeme. Já nevím, jestli jste slyšel, pan Budský tady říkal, jestli by se nedal uplatnit zákon na Babiše na vyvlastnění majetku, když tak podepíše ten veliký signál. Cože? Trhá se signál. Nerozumím. Trhá se signál. Trhá se signál? Ano. Já vás slyším velmi dobře. Ano, dobře. Tak jo, teď už je to lepší, a předtím jsem slyšel tak jako každé druhé slovo. Ne, my jsme vás slyšeli dobře. Jo. Žádný problém tady nebyl. Já jsem jenom říkal, pan Budský se ptal, jestli by nebylo možno využít vůči Babišovi, pokud by podepsal ten ohromný dluh, nebo to ručení na vyvlastnění jeho majetku, kdyby se vyměnila celá politická reprezentace. No, zastávajícího rozdělení sil to vidím velmi černě, protože v ten moment... Já jsem přesvědčený, že celý ten, nevím, proč se tomu říká demokratický, já tomu říkám liberální blok, by se určitě postavil proti tomu, protože by měli strach, že v ten moment se začnou vyvlastňovat i majetky jejich kmotrů, což samozřejmě by byl výborný způsob, jak tohle to všechno sanovat, všechny tyto dluhy, že by se udělal, prostě udělala by se deprivatizace těch majetků, ale vidím to černě. Vidím to černě, já jako takovej ten optimistický bod vidím, že si občani uvědomí, kam nás vede Evropská unie a budou hlasovat pro tu stranu, prostě, která má v programu, že Českou republiku z té Evropské unie vyvede. To je přesně ono a na tom o tom mluvil pan Budský, kdyby v podstatě SPD vyhrálo, takže by, jestli by se to, ale já říkám, že ten podpis toho ručení má posvěcení pan Babiš a jeho vláda sněmovnou, hlasování vesměvuje, takže přesto vlak nejede. Ano, a je bohužel, že i KSČM právě pod tlakem Pirátů potom vyměkla a odsouhlasili to. Přesně tak, protože KSČM už v podstatě o sociální demokracii ani nemluví, ale KSČM se v podstatě přestává tvářit jako levicová strana, ale stává se liberální. Tak, no, tak pane Kapale, minulý týden jsme měli na výboru pro evropské záležitosti německého velvyslance, který nám tam vysvětloval priority německého předsednictví a na rozdíl od ministrů Máze a bývalého komisaře Webera tvrdil, že nám žádné migranty vnucovat nechtějí, že vyvolalo pozdvižení v sále, ale současně tam bylo, že chtějí dělat nějaké slavnostní večeře k tomu předsednictvu a že chtějí pozvat i předsedy opozičních stran a měl tam Piráty a ODS, jo. Mě pobavilo trošku, tak jsem potom neodolal, aby se ho nezeptal jako na základě jakého klíče vlastně ty opoziční strany vybírali, jestli to bylo proto, že jsou obě dvě levicové, nebo prostě proč. Jako. A co řekl? Nikdo z přítomných členů ODS neprotestoval. No, to už taky není pravicová strana. Jdeme na další dotaz. Dobrý večer oběma váženým pánům a zdravím všechny vlastence. Pane Kobzo, ohledně té Libie. Jediný server, který o tom pravidelně informuje, je Sputnik, ale ten je zařazen na indexu proruských a dezinformačních médií, ač má všechny články odzdrojované. Co se týká těch eurobondů, tak za mě je to k zblití. Tohle nemůže duševně zdravý jedinec podepsat. Máte i nadále moji podporu. Děkuji za názor Michal z Havlíčkova Brodu. Tak víte dobře, že všechny nevítané informace, nevítané informační zdroje jsou poplivány, jsou pošpiněny, jsou vláčeny, abych to řekl, tou nejhorší veřejně právní žumpou. Stejně jako SPD, o které prostě už od Úsvitu vlastně říkají, že jsme... Slyšíme se? Slyšíme, já poslouchám. Že tam nějak žbluňklo, tak proto se ptám. Ne.
Tak se možná odpojila viska nebo připojila, nevím. To je možný. Ale jde o to, že o nás také říkají od začátku, že jsme fašisti, nacisti a nevím co všechno. Přitom to vůbec není pravda. Jo, my jsme vlastenci, jsme demokrati, jsme konzervativní demokrati, to znamená, my jsme radikální demokrati v tom smyslu, jak říkal pan prezident, radix latinského rovná se kořen. My chceme prostě tu pravou kořenovou demokracii, kdy rozhoduje většina, která potom chrání menšiny. A ne obráceně, jako není možné, aby vládly tady uřvané většiny a mlčící většina sklopila hlavu a nechala se prostě natáhnout do těch šílených dekadencí a zvrhlostí, které nám tady prezentují, jakože to je ta správná svoboda. Přece není možné. Tak teď tady máme další telefonát. Slyšíme se, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapole, zdravím vašeho hosta i vás. Václav z Plzně. Já jsem dával ten názor, jak si o tom Turecku, ale pravdou je, že jsem absolutně nespokojený s tím svou odpovědí, protože doopravdy ta turecká většina v těch západních zemích vlastně ten převrat provede sama. Ale chtěl jsem teda dále oponovat v jednom, že vlastně, podívejte se, za Rakouskou, po pádu Rakousko-Uherska jsme se vymanili a nic jsme jim neplatili. Taky vláda, měli jsme vládu i za protektorátu a taky jsme její dluhy neplatili. Takže nevím, proč bychom protektorátní vládě dnešní měli platit nějaký dluhy a proč bychom Babiše nemohli trestat jako dneska, chtějí trestat Háchu, který byl vlastně jenom obětí. Díky, nashledanou. Nashledanou. Tak tam nebyla žádná. Můžu, tak co se týče toho Turecka, tak pan opomněl ten princip politického islámu, o kterém já tady vlastně učím už já nevím kolik let. A to je to, že vlastně Turci nepotřebují být teroristy, pakliže mají vlastní stranu, která má nějakých 7% nebo kolik procent parlamentu a má, že jo, německá ministryně pro migraci je Turkyně, kdy v podstatě oni ovládají ten stát ne tím terorismem, ale prostě tou slabostí té dekadentní demokracie, která najednou vymyslí, že prostě musí být kvóty na to, kolik má být Turků v parlamentu, kolik má být žen, kolik má být já nevím jakých lidí, a najednou zjišťujou, že ta demokracie se mění v naprosto šílenou diktaturu. Ale už je pozdě, už se z toho nedá vycouvat, protože už tam všichni sedí, ať vytvářejí zákony, které jim samozřejmě vyhovují. To je politický islám, tohleto. Takže oni nepotřebují dělat nějaký turecký, nějaký teroristický akty. Samozřejmě známe bitvy mezi německýma Turkama a německýma Kurdama. Jo, děje se to tam, ale jsou to ojedinělé záležitosti. Ten hlavní mocenský tah na to ovládnout západní Evropu, ovládnout Německo. A jak senátor Láska ve své zprávě napsal, Saudská Arábie do islamizace západní Evropy investovala 10 miliard dolarů. To jsou přece šílený peníze. Jo. Tak samozřejmě to musí přinášet nějaké efekty. Když si promítnete mapu mešit v Německu, tak to Německo, ta mapa Německa pod tou mapou těch mešit zmizí. Ano, já jo. Jsem ji viděl. Takže co se týče těch teroristických akcí, oni si je nechávají na to, aby likvidovali oponenty tam u nich. Jo, protože to je potichonku, po pěšině, nikdo se o tom nedoví, nikdo se o tom nepíše. Naše neziskovky mlčej, naše feministky mlčej, naše LGBT spolky mlčej. Jo, protože najednou mají strach, nebo já nevím co, nebo jim zaplatějí, a nebo jsou tady vůbec organizovaní jenom proto, aby rozkládali naši společnost, ale ne tu jejich. Ano, to je přece naprosto jasný, takhle postupují už několik set let muslimové, že jdou ve třech etapách. První etapa je, že tam proniknou a v podstatě jsou velice slušní, etablují se tam, aby se na ně vyzvykli. Potom, když jich je tam hodně, tak vyprovokují atentáty a terorem vyprovokují strach vůči nim, že ty místní se jich bojí,
No a potom tím pádem je třetí etapa, že ovládnou ty správní orgány a už je ta země jejich a tohle to se děje v celé západní Evropě, od Anglie počínaje, tady Německem konče. A tady u nás už to bude taky, protože podívejme se na Teplicko, pane Kobzo, tam už ty Dominik Ferry, poslanec za TOP 09, tak ten už tam zakládá nějakou muslimskou stranu. Prej. Takže takhle to je. Tak o tom nemám informace. Já jsem to četl někde na Facebooku. Jestli je to pravda, nebo není pravda, nevím. Věřím, že nějakým způsobem ti liberálové u nás, jakkoliv se snaží západní státy, fondy, podnikatelé typu Soroše a Saudské Arábie a další, prostě to tady financovat, aby rozvíjeli, a sudeckých spolků samozřejmě, aby rozvíjeli Milion chvilek a rozvíjeli Piráty a rozvíjeli prostě všechny ty šílené ultralevicové spolky, tak přes to všechno věřím, že furt se jim to nedaří, protože pořád ještě je tady dost lidí, kteří ještě nevymřeli, kteří vědí, jak to je doopravdy a umí přemýšlet, mají vzdělání, mají rozhled a jsou schopní prostě říct jako v těch volbách svým hlasem, který dají prostě straně, která stojí proti ním, tak jsou schopní říct ne. Jo? A to je důležitý, protože v momentě je, jako, vy se nemůžete zbavit strachu tím, že ustupujete tomu, kdo vás ohrožuje. Vy se musíte zbavit strachu tím, že se zbavíte toho, kdo vás ohrožuje. Přesně tak. Tady je to úplně opačně. A to je tím, že ho zbavíte moci, že mu nedáte ty hlasy. Když se zeptáte svých dětí, jako koho jdete volit, Piráti, jste upadli, nebo co se vám stalo, uvědomujete si, co děláte týhle zemi a co děláte svým dětem, který ještě nemáte, jestliže vůbec nějaký budete mít. Tak je to tak. Dáme další možnost telefonu. Dobrý večer. Dobrý večer. Věra nad Labem. Velice vás zdravím do studia i pana hosta samozřejmě zdravím ze SPD. Mám tři otázky. Jedna, jestli selský rozum někdy bude, já mám pocit, že považovaný za trestný čin a trestán smrtí. Mně to tak někdy připadá, že směřujeme, když chceme tu redukci těch obyvatel. Druhou otázku mám. Kde je ta hranice, jak je ten státní dluh v té splatitelnosti? Jako jak to vlastně teda... Jo, jestli teda jednou budeme muset teda udělat ten bankrot a si to odmazat, nebo prostě je to jenom taková hra, kterou vlastně nebereme vážně, když teda se nad tím vlastně, když to teda poslanci a všichni takhle odhlasovávají celkem bez nějakých jako větších zardění a nějakých výčitek svědomí. Nás do toho netahejte, SPD. No, vás ne, omlouvám se, jo, dobře. Ale teda ostatní strany to bohužel dělají. No a třetí otázka, paní Věro? A třetí otázka je, že když se sečtou všechny náklady, jak je Senát, poslanecká sněmovna, tak to dává skoro 300 milionů prostě za rok. Ale samozřejmě jsou zhruba, jo, nebudu říkat, že to... Jestli by to taky nešlo nějak poničit, sice dobře, chápu, bylo řečeno, že máme bohatý stát a chudý lidi, dobře, paní Věro, dobře, dál jste otázky, budeme na ně odpovídat, pan senát, pan poslanec. Děkuji, děkuji, No, tak já si myslím, že v první řadě splatitelností dluhů, které jednotlivé vlády spáchaly, se nezabývají vůbec. Protože oni myslí v horizontu 4 let. A pakliže je dluh, který je splatitelný po 30 letech, jo, tak to prostě... podle mého názoru neřeší. Ta druhá otázka, samozřejmě souhlasím s tím, tam je spousta lidí, kteří vůbec netuší, o čem hlasují. A co, to byla ta třetí? Jestli se nebude trestat selský rozum smrtí. Tak já vidím, že selský rozum se stává velice vzácnou valutou, ale přesto všechno v něj hluboce věřím. Já ten v něj věřím taky, ale u některých politiků tam je toho absence toho zdravého selského rozumu. Tak další otázka. Pánové, co říkáte na to, že Unie zvýšila výpalné Turecku o 500 miliard i přes to, jak se Erdogan chová? Děkuji, Monika, ale o tom jsme se bavili v minulém první části. To je právě proto, že se tak chová, tak mu přidali, že jo? Takže to jsme o tom hovořili, tak teď je mu telefonát. Tak dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal. Dobrý večer, pane Kapzo, zdravím. Vrátil se to myšle. Slyšíme se? Slyšíme se, hovořte.
Dobře, chtěl jsem se zeptat na jednu věc. Mám spoustu známých, který mi říkají, že k volbám nemusím chodit, protože ty hlasy budou stejně zmasované. Proč SPD nedělá kampaň, že si zpětně díky lidem v komisi ty hlasy přepočítá? Ale lidi to dělají. Já jsem nerozuměl ani slovo teda. Ale já to vysvětlím. Oni to, prosím vás, SPD žádá své členy a příznivce, aby se ve všech volbách hlásili do komisí. Tam, když je některý komisař v tom volebním okrsku, tak si ty hlasy přepočítávají a kontrolují. Problém je v tom, že na té ústřední komisi, kde se to dává do počítačů, tak tam už žádná kontrola není. Jo, takže takhle to je. To vím, ale no, proč kontrola SPD nedělá kontrola kampaň? Kontrola je, protože potom ze všech okrsků vlastně ty výsledky jsou zveřejněné. A pak, když v těch kontrolních komisích máte lidi za svoji stranu, na což máte plný nárok, plný právo, tak ti lidi samozřejmě vědí, kolik tam bylo hlasů pro SPD a pak zjišťují, jestli v tom seznamu z toho okrsku skutečně ten počet těch hlasů odpovídá. Tam ta kontrola je možná. Ale je možná, se dělá samozřejmě. Je možná, ale je to málo reklamovaný, že to takhle děláte. Ale proto ty lidi k volbám nechodí. Pane Vratislavě, když se bavíme tady s kýmkoliv z SPD na Svobodném rádiu o volbách, tak to vždycky všichni hovoří o tom, že a Tomio Okamura žádá vždycky a všichni o to, aby ti lidé se jim hlásili do těch okrskových komisí. Teď oni to říkají. Ale to se ví na Svobodném rádiu, ale jinak to málo prezentujou. A kde by to měli prezentovat? O tom bude mluvit. Na Facebook Tomio o tom bude mluvit určitě před volbami. Uvidíte. Já vím, ale ty volby jsou za 2 měsíce. No teď ještě je čas. Ještě teprve... Momentík, já jsem se podělat na malýho. Jasně, teprve ještě budou začínají kampaň. Tak jestli tomu, že se o to bude mluvit. Posledně, když u mě byl Tomi Okamura, tak o tom mluvil, žádal ty příznivce, aby se do těch komisí dostávali, aby měli kontrolu. A dokonce jsme se bavili o tom, jakým způsobem si to mají zkontrolovat. Takže to dělají. No. Já to vím, ale spousta lidí říká, nemá cenu chodit k volbám, protože stejně to sfalšujou. Jde o to, aby ty lidi viděli, že to sfalšovat nejde. Pane Vratislavě, lidi, kteří poslouchají pouze Českou televizi, čtou mainstream a těm to nevysvětlíte, i kdybyste mluvil jako Jan Zlatoustý. No, už jsem měl spinkat, já vím. No. Tak jo. Dobrá, děkuji. Díky, naschle. Naschle. Tak já jsem podíval. Je to složitý. Je to složitý. No, já jsem tady zpátky. Se s panem popovídal. Já dám další otázku vemu. Dobrý večer. Tak už nám zahajuje prezidentskou předvolební kampaň generál Pavel za pomocí Petra Koláře. Pán Bůh nás ochraňuj. Zdraví oba, Jitka z východních Čech. Ano, děkuji za ten dodatek, paní Jitko, ten byl soukromý. Já jsem si to teda ještě nevšiml, ale věřím tomu, protože já jsem přesvědčen, pane Kobzo, o tom, že hlavní takový kandidát té liberální havlérky je právě generál Pavel. Zatím ho tak prezentuji. Což je docela zajímavý, protože to je člověk, který byl vždycky kariérista, vždycky se dostal tam, kde se dostal někam výš, ať už to byla komunistická strana, nebo potom struktury NATO a takový. Takže, a navíc já mám takový pocit, ale je to můj soukromý pocit, že to je člověk, který absolutně nemá vlastní názor. Nebo nějakou vizi, nebo něco, jako nějaký cíl, kam by chtěl v případě, že by se stal prezidentem, co by chtěl dělat, jakou ideologii bude prosazovat, jakým způsobem vlastně bude vystupovat vůči svým partnerům a takový, to prostě jako u něj postrádám. Víte, já jsem mluvil o něm, se zmínil člověk, který ho zná osobně,
Je to Martin Koller, který tam pracoval dlouhou dobu, a on o něm řekl, že stejně jako většina generálů, i generál Pavel je ve své podstatě hloupý člověk. Já jenom říkám to, co jsem se dozvěděl od něj. Tak nemůžeme od takového člověka chtít nějaký rozhled. Oni totiž ti vojáci byli velice úzce zaměření a ta kontinuita tam jaksi asi není. Tak si to vysvětluju já. Tak moje vojenská kariéra skončila v roce 1981, takže já jsem zase s generálem a moc do styku nepřišel, tak to nemůžu posoudit. No, Martin Koller právě tam sloužil, že? No. Byl na ministerstvu obrany, takže ví co a jak. A mám tady další dotaz. Dobrý večer, srdečně zdravím oba. A zajímavý dotaz. Jak by asi dopadlo případné referendum o vystoupení z EU? Já to zatím vidím černě. Máme se pořád ještě dobře. Dokonce ho prej chtějí i milionov blbové. Jarda ze severních Čech. No, ono je pravda, že se máme dobře, ale už se neříká, že se máme dobře na dluh. Jo? Protože pořád jako to zadlužení státu se prohlubuje a ty zdroje, které by to měly nějakým způsobem saturovat, ty dluhy, protože, a když to řeknu velmi lapidárně, když se chci zadlužit, nebo takhle, když chci podnikat něco, tak si, já nevím, v dopravě, tak si půjčím na nákladák, no a budu vědět, že mám nasmlouváno na půl roku dopředu tolik, že ten nákladák splatím během toho půl roku. Jo? Ale tyhle ty dluhy, které tady vznikají, tak ty prostě, jako já tam nemám ten zdroj, který by jako ten dluh byl schopen umořit. Rozumíte mi? To je problém a myslím si, že je poměrně dost podstatný, protože my nemáme ten export, který jsme měli dřív, my nemáme tu přidanou hodnotu na těch výrobcích, které se exportují, kterou jsme měli dřív. A ty dluhy rostou neustále, protože samozřejmě, když se lidi přestanou mít, oni říkají, že se mají dobře, no, oni se mají mizerně, teď třetina národa je na hranici chudoby nebo pod ní. Ale pořád je přesvědčují, že vlastně se mají dobře, že se můžou mít ještě výrazně hůř. Jo. A tady není prostě možnost jiná, než že těm lidem prostě v určitý momentu zase z nějakých dotací přidají 500 korun na penzi nebo přidají jim 48 korun jako minulý vlády k důchodům, aby jim zacpali ústa a oni si nestěžovali a prostě volili zase zpátky ty strany, které je do tohle srabu dostali. Proto vzniklo SPD, aby se tomu postavilo. Já bych jenom dodal, že v roce 2015, kdy se rozjela ta první velká ohromná migrační vlna a kdy se zvedla vlna odporu vůči Evropské unii, protože nám sem spala ty migranty, chtěli nám je sem naspat už tehdy, tak se dělal necinknutý výzkum pro soukromé použití pana premiéra Sobotky, takže nebyl cinknutý. Kolik procent, a ptali se ne tisícovky, ale ptali se asi 5 000 lidí. A kolik by si přálo vystoupit z Evropské unie? Bylo to poté, co nám nutili sem ty migranty. A to byly ty Pumové atentáty a tak dále. A nejenom Pumové, další. A tehdy, já jsem se to dozvěděl od jednoho vysoce postaveného člena ČSSD, a ono to bylo tehdy 84% lidí v té době 2015-16 bylo rozhodnuto odejít z Evropské unie. Teď jsem čet takový podobný a už je to jenom asi 56% lidí. A je to tím, že za těch 4-5 let ti staří, kteří mají analytický mozky a pamatují si život v minulém režimu a teď, tak vymírají a dorůstají mladí s vymitými mozky. Takže se zásadně ten elektorát mění. A přesně má podle mýho, pane Kobzu, ten pravdu, že ještě se lidi mají pořád dobře, protože těch lidí, kteří mají se špatně teďka, tak těch je
těch není tak moc a oni jsou spokojení. Já jsem se nechodí k volbám. A nechodí k volbám. A je jiná sorta lidí, který, a to mě úplně dojalo, řek, nějaký chlap se vytahoval s tím, že ti pitomí politici za celou 30 let ode mě hlas nedostali. Hmm. A byl geroj. Hmm. Jo? Takže to je těžký tohle. Víte, to je právě rozpor mezi lidskoprávní společností a občanskoprávní. Protože když se mluví o lidských právech, tak se nikde nemluví o lidských povinnostech. Když jste občan a máte občanská práva, která vyplývají z vaší příslušnosti ke státu, jehož jste občanem, tak také máte občanské povinnosti. Jo, a jako základní občanská povinnost samozřejmě třeba dodržovat zákony. Jo. Ale my si myslíme, že zrovna tak by to měla být i ta povinnost volit, protože ten občan má právo volit, ale myslím si, že právo nevolit je stejné jako právo být bezdomovcem. Jo. No a teďko vlastně dochází k tomu, že nastupuje další generace prvovoličů, kterým je teďko 16-17 let, kteří půjdou volit prvním volbám a samozřejmě ti už pod tlakem těch vymývacích mechanismů, jako je třeba ten program Člověka v tísni jeden svět na školách, který indoktrinuje nejenom studenty, ale i jejich učitele a dalších neziskovek, který si prostě ty ředitelé, kteří zase podléhají nějakému pirátskému radnímu pro školství, tak který si pouští do škol. Takže samozřejmě můžeme předpokládat, že to bude mít svoji volební váhu a je to docela možné, že to je právě volební váha, se kterou liberálové počítají, s tím, že nás jako demokratické síly nebo konzervativní demokraty konečně porazí tady s tím. Díky těmto dětem, kteří na té škole vymejou ty hlavy. Ano, právě proto taky o tom hovoří Jourová, že se musí eliminovat ty staří. A já jsem slyšel zase názor, že za 10 let už tady bude převládat názor, že Evropská unie je skvělá a že bez ní bychom nemohli existovat. No samozřejmě, protože už my vymřeme a ti mladí jsou totálně vymytí, i když na druhou stranu se objevují mezi nimi bílé vrány, které si to uvědomují. Tak samozřejmě otroci nemůžou existovat bez svého pána, který se o ně postará. Ano, ano. Takže, pane poslanče, měl jste to složitý. Teď máme po 9. hodině. Já vám děkuji, že jste si na nás udělal čas i při tom mámotátování. Jo, a teď vám díky za to. No a běžte malého uklidnit, aby si tatínka užil a mohl jste se mu věnovat. Díky moc. Tak. Musím říct, že on je právě ta moje motivace, proč vlastně se snažím ty věci změnit, zastavit, zpomalit nebo prostě něco s tím udělat. A myslím si, že to by měl dělat každý rodič, když se podívá do očí svým dětem, protože by si měl uvědomit, že jednou ty samý děti mu přijdou vynadat. Kdo mu říkal, hele, jako táto, proč si nechal rozkrást jako zemi, která měla být naše, proč si nechal, jako, proč si se nepoprali, to bylo naše dědictví. Ano, ano, ano. Tohle já nechci riskovat, já chci mít čistý svědomí, že mu můžu říct aspoň to, že já jsem se popral. Ano, je to tak. Proto to děláme i my ve Svobodném rádiu. Ano. Protože rodina je na prvním místě a v momentě moje děti jsou někdo, ne něco, co nesmí mít pohlaví, nebo nesmí mít vlastní identitu, nesmí mít pocit, že kluk je tady od toho, aby chránil holky a holky jsou od toho, aby se starali o kluky a takový. Prostě jako to odmítám. A moje děti jsou někdo, ne něco. Ano, ano, ano. Tak jo, díky moc a přeju vám do vaší...